Ahoj, som Natka a vítajte pri druhom dieli našej novej relácie TV na Muni TV. Je to relácia, v ktorej vám ukazujeme rôzne telesné, aby ste už neskôr nemali žiaden problém pri ich vyberaní. Dneska sa zúčastním hodiny volejbalu, no a nejaké tie skúsenosti už mám, tak som zvedavá, ako to pôjde. Tak poďme na to. Každá hodina začína klasickou volejbalovou rozcvičkou. Najskôr rôznymi druhmi prihrávok vo dvojiciach, následne sa prejde na podania cez sieť a na záver sa trénujú smeče. Po rozcvičke sa študenti rozdelia na dva týmy a hrá sa až do konca hodiny. Prakticky každý semestr máme 10 skupin volejbalových, ktorí vlastne majú kapacitu pro 16 lidí. S tým, že je o to docela veľký zájem, takže asi během prvních 2-3 vteřin proste té registrace, tak je to hnedka vyprodaný. To znamená, doporučuji pro studenty vlastně, aby si to zaregistrovali co nejdřív a zapsali. To, že je o volejbal obrovský záujem, som si zažila aj sama, keď sa mi ho 2 semestre za sebou nepodarilo prihlásiť. Niektorí však majú svoje špeciálne metódy. Ako sa ti podarilo tak rýchlo zapísať si tento predmet, pretože mnoho ľudí má problém s tým, že sa nestihne prihlásiť. Som informatik. Je tak, takže máš na to nejaké triky? Tri typy, ale to je tajné, to nemůžu říct. Máme vlastně 3 skupinky, začátečníky, pokročilí, výkonnostní, s tím, že samozřejmě ty výkonnostní, to je taková ta jakoby většinou soutěžní volejbalisti, kteří hrají nějakou soutěž, s tím, že vlastně je to na ní. Jo? Případně, kdyby třeba někdo se necítil v té skupince, tak my jakoby přeřadíme do té lepší nebo horší skupinky, záleží vždycky, jakoby, jak se jeví v těch prvních týdnech. V průběhu každého semestru se konají aj 3 volejbalové turnaje, na které se může přihlásit ktokoliv z Masaryka. Univerzity. Spokojný s týmto predmetom? Veľmi som spokojený s týmto predmetom. A prečo si ho prihlásil? Pretože pán Šípl je veľmi elegantný chlap, ktorý má skvelý úsmev a jeho oči sú neskutočné. Je tak, takže ty si to prihlásil kvôli učiteľom? Áno. Na prvý pohľad má úplne. Já jsem hrála volejbal závodně pár let, takže jsem to měla spíš takový jako návrat spíš k tomu, jako co mě bavilo. Proč jsem si přihlásil tenhle předmět? No, za prvé volejbal je moje vášeň a za druhé je to úplně perfektní odreagování uprostřed týdne od náročné školy. Uh-huh. Máš už aj předtím teda nějaké zkušenosti s volejbalem? Jo, předtím jsem hrál jenom tak rekreačně, asi tak od druháku na střední škole, takže takové 2 roky, no vlastně 3, protože už je druhák na výšce, asi 3 roky a potom jsem začal tady. Máš si předtím nějaké zkušenosti? Já jsem v životě nehrál volejbal. Aha, tak, asi rovno v pokročilej skupině. Rovno v pokročilej skupině, protože pan Šípl řekl. Tak ale ty si veríš tím pádom. Ne, pan Šípl mi verí. Dáme se pro hodiny. Jasně. Takže do 11. Dobře, max a půl. 11. Mám oblíbený číslo, tak dáme 11. Čo sa týka náročnosti tohto volejbalu a toho, čo si teda robila, a ako by si to porovnala? No jak samozřejmě tohle není úroveň jako soutěžního volejbalu, ale jako člověk se tady zahraje. Je to příjemné zprostření, je to jako pohoda. Hlavně tady máme super partu, takže je to spíš takový, že jdeme, zahrajeme si, užijeme si ten den. To je také odreagování. Jo. Ve chvíli, kdy člověk zvládá aspoň základy volejbalové, tak jo. Určitě je potřeba už umět něco málo. Není to tak, že přijde úplný začátečník, který neví vůbec jako co s balonem, ale ve chvíli, kdy člověk už aspoň něco trošku zvládá, tak si myslím, že je to super. Kdybych to měl hodnotit, tak asi na vysokoškolské škále asi B, protože jako ten předmět je skvělý, volejbal je dokonalý, ale co trošku není úplně pořešené, jsou ty výkonnostní rozdíly mezi hráči. Okay,
večer sledujte televizi noviny, jo? Budete v highlightech, tři čtvrtě na 8 to začne. Tak dnešný volejbal bol úplne skvelý. Určite odporúčam, aj keď ste nemali predtým žiadne skúsenosti s volejbalom, sú tu skupiny pre začiatočníkov, profesionálov, ale aj pre výkonnostných športovcov. A určite je to skvelé odreagovanie od školy. Takže všetkým 10 odporúčam.